Takže čau a vítejte u dalšího dílu pořadu, kde mluví o francouzské filozofii člověk, který se nevyzná ve filozofii a neumí francouzsky. A dneska si budeme věnovat Jeanu Paulu Sartrovi. Omlouvám se za výslovnost. To jméno je něco jako Sartre, ale fakt nevím, jak to říct. A ještě teda, než začnu mluvit, tak technická poznámka. Koupil jsem si nový telefon, protože už mě štvalo, že musím každé 2 minuty kontrolovat, jestli mi ještě zbývá čas, ale přišel mi včera a nestihl jsem si ještě stáhnout žádné aplikace, takže ten obraz možná bude nekvalitní u tohohle videa. Pokud je nekvalitní, tak se omlouvám, do příštího týdne Dan mi napíše, jak to mám spravit. Tak, a teďka už teda k Jeanu Paulu Sartrovi. Ten se narodil v roce 1905 a zemřel v roce 1980. Byl to Francouz, Pařížan. No. A když se řekne jméno Jean-Paul Sartre, většině lidí asi se vybaví existencialismus. No, to je pravda, Sartre je pokládaný dokonce někdy za zakladatel existencialismu, ale rozhodně obecně za hlavní postavu nebo jednu z nejdůležitějších postav existencialismu. Ale zároveň budu předpokládat, že jste se dívali i na ta minulá videa o filozofii, která jsem dělal, tak zároveň dneska uvidíte, nebo spíš uslyšíte, že v mnoha ohledech navazoval vlastně na všechny ty ostatní autory, o kterých jsem zatím mluvil. Na Husserla, na Nietzscheho, na Heideggera. Jo, a jeho filozofie není jenom existenciální. On zároveň, jo, byl to žák Husserla a částečně je Heideggera, i když to byl spíš spolužák s Heideggerem. Jo, tak on na ní hodně navazoval a převzal jejich tu fenomenologickou metodu. Jo, a ještě ke všemu to byl taky marxista. Velice celkem radikální marxista. O tom si povíme na konci potom ještě, jestli se mi bude chtít. Teď mi odpadla možnost říct, jestli zbude čas. Tak. A kromě toho byl taky ještě významnou postavou směru kulturního, kterému se říká postkolonialismus nebo postkoloniální kritika. A takže se hodně zabýval procesem dekolonializace a obecně o něm můžeme říct, že to nebyl zdaleka jenom filozof. Byl to i spisovatel a dramatik, napsal řadu pros, divadelních her, samozřejmě i esejí, ale kromě tohohle všeho byl velice aktivní v politickém životě. No, dneska bychom asi řekli, že to byl aktivista společenský. Já už jsem zmiňoval, že vystupoval velice hlasitě proti kolonialismu francouzskému, jo, takže kritizoval francouzský přístup k Alžírsku, protestoval proti válkám v Koreji i ve Vietnamu. Byl velice vlastně výraznou osobností těch pařížských protestů v roce 1968, že opět asi víte, že 60. léta a zejména rok 68 samozřejmě nebyla bouřlivá jenom v Československu, ale že v Americe to bylo divoké a ve Francii byly obří vlastně levicové demonstrace. A během těchto demonstrací Sartre dokonce i zatkli za nějaké vandalství, nebo já nevím, jak to klasifikovali, ale prezident, že Charles de Gaulle mu dal milost se slovy údajně, že Voltaire byste přece taky nezatkli. Jo, on obecně měl problém s autoritami, už od dětství. Jo, nějací pozitivisti by řekli, že to vycházelo z toho, že zkrátka jeho matka se vdala znovu po smrti jeho otce, zrovna když byl Sartre v pubertě, ale na tohle mi tady nehrajem. Ale pravda prostě je, že už když byl na vysoké škole, tak třeba napsal nějaké drama, ve kterém zesměšňoval rektora té univerzity a samozřejmě odpor vůči autoritám se pak projevil i pozitivně, protože za druhé světové války, stejně jako třeba Albert Camus, kterého jsme taky probírali, tak se účastnil odboje Sartre, jo, protifašistického nebo protinacistického odboje. A tady ta nějaká vzpůrná povaha se pak projevila i třeba, tuším, rok 64, protože on odmítnul Nobelovu cenu za literaturu. Myslím, že snad jenom 2 autoři v historii odmítli Nobelovku za literaturu. A teďka nevím, kdo byl ten druhý. Google it. No a taky ty jeho postoje politické jako z dnešního pohledu nám asi budou připadat hodně divné. Opět vrátíme se k tomu na konci, ale on prostě pro něj byl kapitalismus úplně největší zlo a tak vlastně i podporoval Stalina, i když jenom tak jako na oko, on někdy tak jako v soukromí uznával, že prostě gulagy a vraždy milionů lidí asi není úplně správná cesta, jo. Ale zároveň se kamarádil s Fidelem Castrem, kamarádil se s Che Guevarou, o něm řekl, že to je nejlepší člověk své generace, dokonce, že vrah, jestli máte tričko s Che Guevarou, styďte se. A obdivoval prostě, jo, Mao Zedonga, což taky bylo, že jo, nevíme, kolik milionů lidí kvůli němu bylo zavražděno nebo zemřelo. No, takže tohle je všechno takové dost
myslím, zvláštní z dnešního úhlu pohledu, no. A teďka už teda k jeho filozofii. Jak jsem říkal, jasně, existencialismus, fenomenologie, k tomu všemu se dostaneme, ale obecně pro francouzský existencialismus, takže i pro Camuse, platí, že pro ně základní skoro východisko je ateismus. No. A jo, tady opět, abych to zasadil na nějakého kontextu, mluvili jsme o Dostojevském, mluvili jsme o Nietzschem. A tyhle dva vlastně skoro ve stejné době napsali díla Bratři Karamazovi, respektive Tak pravil Zarathustra a Veselá věda u Nietzscheho. No a v Bratrech Karamazových se Dostojevsky slovy jedné své postavy ptá, nebo ústy jedné své postavy ptá, jo, pokud je Bůh mrtev, tak znamená to, že je všechno dovoleno. A na to odpovídá vlastně Nietzsche, že ve Veselé vědě, kde říká, no Dostojevsky, ale Bůh je mrtev a my jsme ho zabili. Jo. A teďka teda na filozofii 20. století zbývá ta úloha vyřešit, jakým způsobem teda nahradit tu starou dobrou křesťanskou nebo judeokřesťanskou morálku a tradici celé vlastně té evropské kultury. No. A teď teda už k tomu, proč vlastně nazýváme ten filozofický směr Sartrův existencialismus. Jo, to souvisí s tím, o čem jsem mluvil, o ateismu. Jo. Vlastně od Platona platila ve filozofii nějaká ta premisa, že esence předchází existenci. Jo? To znamená, že všichni lidi mají předem danou nějakou svoji esenci a tu potom naplňují v rámci své existence. Jo? A tohle vidíte, že třeba i autoři, kteří byli, řekněme, agnostičtí, nebo aspoň, i když třeba to byli věřící lidi, tak toho Boha do své filozofie jako necpali, tak i u nich jako nenalezneme zpochybnění tady té prastaré ideje, že nejdřív je esence a pak až je existence člověka. Jo? A vemte si, že třeba i Husserl, kterého jsme probírali, což byl zkrátka, že je přísný matematik a exaktní vědec, taky on vůbec jako nespochybňoval tuhle premisu. Že? Vlastně o tom jsem vyprávěl už. Husserl tou fenomenologickou metodou se snažil nacházet esence věcí. Někdy se mu to dařilo lépe, někdy hůře. Jo? On prostě, já jsem použil ten příklad stolu, jo. A obecně to hledání esence, že uzávorkování, eidetická redukce, cokoliv, to si najdete ve starším videu. Ale ta snaha Husserlova spočívala v tom, najít nějaké ty charakteristiky, které jsou pro danou věc, jednotlivinu, jo, neměné a nezbytné. Ale jo, on se snažil najít esenci člověka, Husserl. Takže opět i Husserl přijímá tuhle premisu, že nejdřív esence, pak existence. No, a tady přichází první ta zlomová, řekněme, myšlenka Jean-Paula Sartra, který vzal tohle staré pořekadlo, je špatné slovo, to je jedno, a obrátil ho. A řekl, existence předchází esenci. A lup, máme existencialismus. Jo, proč? Protože on říká, není Bůh. A to znamená, že veškeré jsoucno, veškeré bytí v tomhle světě, ať jsou to stromy, kameny nebo lidi, tak tady prostě je. A je to jenom výsledek náhody a všechna ta jsoucna, všechna ta bytí nemají žádný předem daný úkol. No my tady nejsme z žádného předem stanoveného důvodu. Prostě náhodou jsme se vyloupli z nebytí do bytí. S tvrdým i bytí. Někdy i s měkkým i. Hlavně na základní škole. Tak, jo a zároveň tady by asi Sartre neodporoval Husserlovi v tom, že třeba nástroje, které stvořili lidé, mají esenci. Protože my je tvoříme, ty nástroje, už s nějakým předem daným účelem. Jo, on používá Sartre jako příklad nůž, ale já použiju starý dobrý stůl, jo, takže prostě jste truhlář a chcete vyrobit stůl, tak vy máte v hlavě esenci toho stolu ještě předtím, než ho vytvoříte. Protože aniž byste nutně museli být fenomenologický myslitel, tak zkrátka víte, které jsou nezbytné a neměné charakteristiky stolu, který se chystáte vytvořit. A máte samozřejmě omezenou volbu v tom, jaký bude mít tvar a materiál, jo, ale vždycky víte, že to bude stůl. A všichni starší filozofové takhle stejně, nebo většina z nich, stejně viděli i člověka. Totiž, že Bůh si vzal nějakou předem danou představu o tom, jak teda bude vypadat ten člověk, který ho stvoří, a tím byla předem stanovená esence lidství. Ale Sartre, jakožto ateista, říká žádný Bůh, žádná esence. Jo? A tedy on to obrací a říká, existence předchází esenci. A proto existencialismus.
ten starší nebo alternativní přístup, totiž že esence předchází existenci, rovná se esencialismus. No, tohle je, myslím, celkem snad i jednoduché na pochopení. Obecně jako Sartre, já nevím, jestli to je dané tím, jako odkud ti lidi pocházeli nebo jakým jazykem psali, ale Sartre nebo Camus se čtou stokrát snadněji než třeba právě Heidegger nebo Nietzsche. No, nevím, jestli to je tím, že Němci zkrátka tíhnou ke komplikovanějším výrazům, anebo je to tím, že jsem Nietzscheho i Husserla a Heidegger četl německy, zatímco Camuse a Sartre česky, protože neumím francouzsky, možná i proto si to čte snáze. Ne, ale obecně mně přijde, že fakt francouzská filozofie je snadnější na pochopení. A že i všechno, co jsem říkal doteď, myslím, není tak těžké pochopit. No, ale teda s tím, že člověk nemá předem danou esenci, tak přichází další důležitý aspekt existenciální filozofie. A totiž další asi celkem známý citát Jeana Paula Sartra z díla Bytí a nicota. Totiž, že člověk je odsouzen ke svobodě. Tak. A on to slovo odsouzen ke svobodě nepoužívá jenom, aby vytvořil nějaký dramatický efekt. No, jakože nějaký protimluv. Odsouzení ke svobodě. On to myslí doslova, že jsme odsouzeni k tomu. Dobře, stejně jako když jste odsouzeni do vězení, tak nemáte žádnou možnost volby. Vy tam prostě musíte jít. Nebo i k horším věcem vás můžou odsoudit. A stejně tak, vzpomeňte na Heideggera a navržení do světa. Jo, my jsme odsouzení k tomu, že jsme vytrženi z té neexistence a vrženi do existence, do bytí. A ještě ke všemu jsme tam vrženi nejenom bez volby, zda vůbec chceme žít, ale kde chceme žít, jak chceme žít, komu se narodíme a tak dál. Opět tohle už jsme probírali. A navzdory tomu, že my jsme jako bez vlastní vůle vrženi do existence, tak ještě ke všemu my máme absolutně svobodu. Jo, nic není dané předem a my všechna, veškerá tíha rozhodnutí je na nás. A tohle je docela nefér, že jo? Když se nad tím zamyslíte. Samozřejmě život není fér, ale i z filozofického hlediska. Jo, a i proto říká Sartre, že k té svobodě jsme odsouzeni. Máme svobodu, aniž bychom ji chtěli. Což je, že paradoxní. No a Sartre taky říká, že vlastně z tohohle konceptu toho odsouzení ke svobodě pramení další základní životní lidský pocit, totiž úzkost. A opět tady vidíte, to tady říkal vlastně Heidegger. Jo? A on říká, že my všichni, většinou jenom podvědomně, si tady tu svoji svobodu, radikální a absolutní svobodu uvědomujeme, ale často si nechceme přiznat, anebo nás děsí. A on uvádí krásný příklad, který si teda půjčil od Kierkegaarda, ale to nevadí, který, myslím, si můžete zkusit vztáhnout sami na sebe. Na mě to funguje. Totiž Kierkegaard, respektive Sartre, říká, že pokud stojíte třeba na kraji, někde nad propastí, nebo v dnešní době spíš stojíte někde u otevřeného okna v paneláku a podíváte se dolů, tak i pokud nemáte zrovna závrať, tak se vám může stát, že vás přepadne taková krátká pocit úzkosti nebo strachu. A on říká, Sartre, že to není strach z toho, že byste mohli uklouznout a spadnout, ale že to je strach z toho, že byste mohli skočit. A nevím, jestli se vám tohle někdy stalo, ale mě jo, ale to je tím, že žiju v Olomouci v 8. patře a dokonce i já jednou za čas myju okna, takže... Ale myslel jsem si dřív, že to je proto, že jsem zkrátka divnej, ale když to dává Sartre jako úplně klasický příklad, smluvím nespisovně, tak možná to platí obecně. A tady to by byl teda jeden příklad nějaké té úzkosti z možnosti volby, ale to je jenom, že je taková chvilková jedna situace, ale Sartre to vztahuje i na celé naše životy. No. A on říká, že strašná spousta z nás jakoby žije ve lži. Že my sami sobě nalháváme, že nemáme volbu. Nebo třeba i to, že máme předem danou nějakou tu esenci a tím se zbavujeme právě té nekomfortnosti té situace, kdy máme absolutní a radikální možnost volby. A on uvádí jako příklad třeba život nějakého číšníka. Jo, a ten číšník tu svoji práci vlastně nemá rád a tak se do té práce nutí, ale přece jenom každý den ráno vstane, jde do té restaurace a tam 8 hodin myje nádobí a nosí jídlo a říká sám sobě, no, můj otec byl číšník, můj děda byl číšník, vyučil jsem se číšníkem a někde ty peníze sehnat musím. A tak celý život takhle ten číšník sám sobě tvrdí, že on byl vlastně předurčen stát se číšníkem a že číšnictví je jeho esencí. A tak stráví celý život ve lži a vlastně nešťastný. A nebo to též můžeme aplikovat i na vztahy. Tohle opět nemůžu mluvit za sebe, ale možná někomu z vás se stalo, že jste třeba 5 let byli v nějakém vztahu a už to bylo úplně k ničemu, ale
stejně jste se rozhodli, že v něm dalších 5 let zůstanete a budete tu agonii prodlužovat. Prostě ze strachu udělat nějaké rozhodnutí, které vám potom přinese nějaký krátkodobý špatný pocit. Nechci říkat znova diskomfort, to zní hrozně. Tak. A zároveň tady to vlastně lhaní sami sobě, jo, děláme to úplně všichni. Je mi, jako, nemám vůbec o tom žádnou pochybnost. Já to dělám 7x denně, ještě před snídaní. Ale můžete si to představit na té klasické situaci prokrastinace, kdy se prostě máte učit do školy, na zkoušku, nebo máte dělat nějaký projekt v práci, ale přece jenom ještě se podíváte na jeden díl seriálu nebo si zahrajete ještě jednou tu počítačovou hru. A vy to sami sobě dokážete velice pěkně ospravedlnit. Píšeme zkoušku z angličtiny, tak se budu dívat ještě na jeden díl hry o trůny a tím se naučím angličtinu. A nebo hrajete počítačové hry a říkáte si, no tím rozvíjím strategické myšlení a postřeh. A nebo ještě jinak třeba máte rádi víno. A teďka jak strašně snadné opět je jako sami sobě obhajovat nějaká špatná rozhodnutí. Zabere vám 20 vteřin googlování, abyste našli nějaké články, které vám potvrdí, že víno je zdravé. A možná už nebudete úplně pátrat po těch článcích, které vám napíšou, že je zdravé, není. Jo, to též máte s kávou a s pivem. Vždycky 5 let je pivo zdravé, pak 5 let není zdravé, pak 5 let je zase zdravé. Kdo ví. Tady to jako byl ten život ve lži, je strašně snadné jako v něm pokračovat. Jo, pro Sartre úplně největší zločin, který můžete spáchat je, pokud vy nenaplníte svůj vlastní potenciál. No. Když zkrátka třeba kvůli té prokrastinaci se nakonec nedostanete na medicínu a skončíte na nějakém jiném oboru, a použiju to nejhorší kliše, ale kliše jsou ideální pro vysvětlování těchto příkladů. A co když právě vy jste byl ten, kdo měl potenciál najít lék na rakovinu? No. Ale kvůli tomu, že jste zkrátka nedokázali udělat nějaká obtížná rozhodnutí, tak se celý tenhle potenciál promrhali. Abych použil příklad z populární kultury, tak jestli znáte červeného trpaslíka, jestli ne, tak si ho doplňte. A vzpomenete si na díl Inquisitor, kde byl ten inkvizitor, který putoval časem a prostorem a vymazával z existence vlastně lidi, kteří nebyli hodní své vlastní existence. Tak ten inkvizitor se v Trpaslíkovi nakonec rozhodne vymazat, že jo, Lystra a Krytona. Přestože oni jsou v podstatě jakoby schopnější lidi než Kocour a Rimmer. Ale ten inkvizitor řekne, že prostě Kocour byl vždycky jenom zbytečný tvor, který neměl žádný smysl života, kromě toho jíst a dobře vypadat, a že teda nemá důvod ho vymazávat z té existence, že? Protože on žádný potenciál neměl. No. Takže inkvizitor z Trpaslíka je vlastně takový nějaký nositel Sartrovy existenční filozofie. Tak. A zároveň tady bych teda chtěl říct, že Sartre z těch filozofů, o kterých jsem mluvil, je můj jakoby méně oblíbený. Protože mně se dost nelíbí hodně věcí, o kterých on mluví. A opět možná je to jenom to, že jsem to nepochopil. Jo? Takže pokud jste filozofové, tak teďka poslouchejte, co mi na tom vadí a můžete mi potom vysvětlit v komentářích, jenom proč jsem to špatně pochopil. Ale mně přijde ze Sartreova díla, že on je strašně radikální, tedy v tom nějakém individualismu, a že strašně radikálně prosazuje ten pocit zodpovědnosti. No. On mimo jiné třeba popírá Freuda, jo, a říká, že třeba jako veškeré naše emoce jsou vždycky a jenom naše svobodné rozhodnutí. Že pokud do nás někdo strčí na ulici a my spadneme, tak to, že jsme buď smutní nebo naštvaní, že to je furt jenom jako nějaká naše slabost. Jo, neschopnost postavit se té obtížné situaci. Jo, takže vlastně veškeré emoce jsou pro něj život ve lži. A zároveň ještě jedna věc, kterou částečně chápu, částečně se mi nelíbí u Sartra, je to, že on vlastně říká, že problém nebo i zbabilost je, pokud si osvojíme nějaké to svoje postavení, pokud si osvojíme tu situaci, do které jsme byli v životě vrženi. To znamená, pokud si osvojíme svůj gender, svoji sociální třídu, sexuální orientaci, rasu, cokoliv dalšího. No. Takže on říká, a ve své době to určitě bylo důležité to říct, ale on zkrátka říká, že pokud jste homosexuál, tak je zbabilé, pokud nežijete jako homosexuál. Jo? Pokud se tomu nějak jakoby vzpíráte. A zároveň říká, prostě pokud jste žena nebo černoch, tak je prostě špatně, pokud vy přijmete tu roli, která vám byla dána. Nějakým tím losem osudu, abych zase použil další kliše. Takže říká, že pokud jste žena,
tak prostě tak se musíte vzepřít tomu nějakému očekávání, které je třeba, že budete prostě pracovat v domácnosti a budete rodit jedno dítě za druhým. Nebo pokud jste černoch, tak se vzepřít tomu, že prostě pokud žijete v Americe, takže budete chudý a utlačovaný a budete rapper. Jo, tak samozřejmě tohle je super, že to řekl ve své době. Protože to samozřejmě nebylo nic samozřejmého. I když v dnešní době už myslím, že přece jenom to není tak hrozné s těmi předsudky, že prostě pokud jste homosexuál, tak vás budou odsuzovat jenom fakt ti největší idioti. Ale zároveň to třeba platí, řekl bych, i co se týče toho postavení žen, no, že ještě dneska přece jenom mám dojem, že spousta lidí mají ty předsudky o tom, že prostě ženy by měly mít ty menší platy než jejich manželé a že by měly vařit a uklízet. Tohle myslím, že ještě tyhle předsudky dosud trvají a opět tedy Sartre to jako říká naprosto skvěle. Ale na druhou stranu mi přijde, jo, že prostě ta možnost volby není tak taková, jak se Sartre snaží tvrdit. A že přece jenom, nemám čísla, jo, přesně daná, ale myslím, že rozhodně víc než 50% lidí se narodí do stejné třídy společenské, ve které potom zemře. Jo, pokud jste zkrátka, pokud se narodíte jako milionář, nejspíš zemřete jako milionář. Pokud se narodíte na předměstí Kalkaty, zemřete na předměstí Kalkaty. No a pokud se narodíte číšníkovi, tak z vás nejspíš bude číšník. No, nebo pošťák, nebo úředník, to je jedno. Ale někdo ze stejné vrstvy. A samozřejmě všichni známe příklady, kdy tohle neplatí. Jo? Kdy prostě milionář promrhá své peníze a skončí jako homelessák. Nebo kdy naopak, že z toho slamu milionář skatrče, ne? Nebo jak to bylo ten příběh, ta pohádka v televizi. Jak se z chudého chlapce z předměstí Dilí stal milionář. No. A samozřejmě zároveň dneska má třeba roli i to, že zkrátka je ekonomický boom, takže vy máte o dost velkou šanci, že třeba budete jako žít o dost na vyšší úrovni než vaše rodiče. Ale to je spíš dané tím, že zkrátka se daří ekonomice líp. No. Ale myslím si, že jako fakt člověk nemá až takovou možnost volby, jak se Sartre snaží tvrdit. A rozhodně mi nepřijde jako zbabilost nebo jako život ve lži, pokud se jako nevzepřete k těm očekáváním nebo k tomu, co vám bylo tak nějak dané předem. Jo? Protože já to dělám hrozně nerad, ale zkusím to ilustrovat na vlastním životě. Jo? Já jsem se narodil dvěma učitelům češtiny, takže logicky jsem chtěl dělat všechno, jen nebýt učitel češtiny, nebo vůbec učitel. Že jo? Ale zároveň jako jediná věc, na kterou mám talent, je psaní a nějaká kritická četba. Takže logicky v 18 letech jsem neměl jinou možnost, protože učit jsem nechtěl, než si zapsat žurnalistiku. No ale žurnalistika se dala studovat jenom dvouoborově, tak samozřejmě druhý obor jsem si dal češtinu, že jo, protože novinář má umět česky. No ale pak ve druháku jsem šel na praxi do Mladé fronty a zjistil jsem, že tu práci úplně nesnáším. No, tak jsem si potom teda na magistra zapsal už jenom češtinu, s tím, že budu teda pracovat v nějakém nakladatelství, nebo že budu překládat. Naučil jsem se německy, přihlásil jsem se o první knížku na překlad, přiložil se mi a zjistil jsem, že tu práci úplně nesnáším. No. A pak jsem si potřeboval přivydělat nějaké peníze, tak jsem teda vzal učení češtiny v integračním centru a najednou jsem zjistil, že mi to jde a že mě to baví a že studenti jsou se mnou spokojení a lup, zde jsem, učitel češtiny. I když to bylo prostě, když jsem prostě celý život chtěl dělat cokoliv jiné, tohle. Jo. A zároveň si nemyslím, že prostě, že to je z mé strany nějaká zbabilost, jo. Že zkrátka jsem nakonec se rozhodl dělat to, na co mám talent a do čeho jsem se tak nějak narodil. Jo. A stejný případ můžeme aplikovat i na to, pokud jste prostě žena a rozhodnete se, že chcete vážně život strávit tím, že se budete starat o děti a budete mít bohatého manžela, tak furt jako ještě nevidím, v čem je tady tak zásadní problém pro Sartra. No. Ale jak říkám, možná jsem to jenom nepochopil. No a poslední věc, druhý problém, který se Sartrem mám, a zmiňoval jsem to na začátku, je to, jak on strašně protežoval marxismus. A to zašlo, jak říkám, tak daleko, že on vlastně obhajoval, částečně obhajoval, je to komplikovanější, i některé Stalinovy zločiny. Jo, on zároveň nikdy jakoby nevstoupil do komunistické strany francouzské a ani ji nějak výrazně nepodporoval. Zkusil založit vlastní politickou stranu, ale to k ničemu nevedlo. No a zmiňoval jsem párkrát už Albéra Camuse. A oni vlastně byli dlouho přátelé, že? Protože byli oba dva existencialisti, i když opět u Camuse je to komplikovanější. Byli spolu v odboji, no ale po válce se rozhádali. A vlastně to i vynesli na veřejnost. Oni si psali takové ty otevřené dopisy. No a tady byl zásadní problém, jak jsem říkal, s tím, že
Sartre si vzal k srdci to hloupé rčení, že účel světí prostředky. A že zkrátka, jako i vraždy nevinných lidí si dají ospravedlnit pro nějaké vyšší a vyšší dobro. Že? A tady si můžeme udělat jako ten úplně starý, dobrý, klasický, etický experiment. No. Zkuste si představit, že máte tlačítko v ruce a když ho zmáčknete, tak vy a celá vaše rodina a všichni vaši potomci budete žít v naprostém štěstí a zdraví dlouhé a krásné životy. Jediné, co se stane, je, že zemře nějaký bezejmenný tovární dělník v Albánii. Ale nevinný člověk. Jo, udělali byste to? Sorry, já třeba asi jo, když jsem nad tím přemýšlel. Prostě nemám dost silný charakter. Jiná věc by byla, kdybych prostě ho musel střelit do hlavy. To bych už samozřejmě neudělal. Ani za tu cenu, že prostě všichni moji blízcí budou žít ve zdraví, štěstí a bohatství. Jo? No a tak si tenhle expert zkuste převést na společenskou rovinu, kde už to je komplikovanější. Pro ten příklad, který jsem dal já, tam jsem samozřejmě jako eticky selhal. Ale jsou i situace, kdy to není úplně jasné, to řešení. Jo? Můžeme zabít jednoho nevinného člověka a tím zachránit život 5 nevinných lidí? Tohle už je komplikovanější, že? No a pro Sartra, zkrátka, on tak strašně nenáviděl kapitalismus. Jo? Pro něj kapitalismus a kolonialismus byla prostě rakovina, která úplně ničí lidství a šíří se po světě jako ta rakovina a rozkládá celý svět a prostě je to úplná hrůza. A říkal, že prostě musíme ten kapitalismus nahradit za jakoukoliv cenu. No a Stalin, Che Guevara, Castro, Mao Zedong, ti všichni se pokoušeli proti kapitalismu bojovat a proto pro Sartra zkrátka furt to bylo lepší než ta politika západního světa. A teďka teda jak to ospravedlnit? Zkuste si představit ten experiment, který jsem vzal na začátku, nebo ne na začátku, na začátku této sekvence. A vemte si, že prostě máte možnost. Společnost obětuje jednoho nevinného člověka, ale výměnou za to přijde úplně nějaký blahobyt. Řekněme, přijde skutečný komunismus. No, takže utopická společnost. Jo. A opět, tady asi není správná odpověď. Jo. Prostě jsou lidi s rozdílnou filozofií, s rozdílnou etikou. Každý by mohl argumentovat jinak a každý by si to nejspíš dokázal obhájit. Na druhou stranu, pokud teda řekneme, OK, obětovat jednoho nevinného člověka je v pořádku, protože tím zachráníme životy milionů či miliard snad i lidí. Nebo zlepšíme jejich životy. No a tak si to zkuste vynásobit. Můžeme ještě 1000 nevinných lidí obětovat s tím, že přijde utopický komunismus? A nebo 100 000 lidí nebo miliony lidí? Jo, kde je ta hranice? No a Sartre říká, že prostě se vyplatí, nebo on to neříká, teď ho se strašně dezinterpretuju, ale naznačuje aspoň, nebo obhajuje to, pokud někdo tvrdí, že i ty miliony lidí, které zavraždili Stalina, Mao, Pol Pot, Fidel, takže zkrátka, že to je cena, kterou je ochotný zaplatit. Ale tady strašný problém mám prostě s tím, že tohle by bylo těžko obhajitelné, i pokud by to byla pravda, že se to stane. Ale zároveň, jako on neměl vůbec, on nemohl vědět, že skutečně socialismus nebo komunismus bude ve výsledku o tolik lepší, že jo, než ta společnost, kterou jsme si tady vybudovali za ty 2000 let v Evropě. No. Takže s tímhle mám problém, s tímhle měl problém i Kami. A já bych strašně rád třeba na podcast sehnal nějakého marxistu, protože bych strašně rád pochopil jako této smýšlení. Protože já bych fakt rád se jako do marxismu chtěl nějak dostat hlouběji, ale nedaří se mi to zkrátka pochopit, ty jejich myšlenky. No. Já jsem to zkoušel domluvit s Jamie Peckovou, kterou možná znáte z pořadu Majority Report, ale s ní to je prostě strašně těžké a nevím. No. Pokud mám v publiku nějakého marxistu a chcete se mnou udělat podcast, dejte mi vědět. Tak, takže tohle by byl Jean-Paul Sartre, ale ještě jsem toho spoustu nezmínil. A jo, bylo by hodně o čem mluvit. Ještě bych možná měl říct, jak on třeba vykládá tu absenci předem dané esence a tedy možnost svobodné volby v morálce. Dobře, on dává příklad situaci člověka, mladého muže, který si musí vybrat, jestli zůstane doma se svojí nemocnou matkou, anebo jestli půjde pomstít smrt svého bratra, kterého zavraždili Němci ve válce. Sartre říká, že žádné řešení není lepší než to druhé.
že tady zkrátka vždycky jeden každý člověk si sám musí rozhodnout, kterou z těchto dvou možností zvolí. A nikdy tím nevytvoří žádný precedens, co by museli následovat i všichni ostatní. Jo, vždycky je na vás, které řešení podle vás osobně je správné a morální. A ještě co bych měl říct, že pokud vám přijde, ta jeho filozofie je strašně individualistická a zdá se vám, že to jako jde úplně proti duchu marxismu, tak on by tohle vysvětlil tím, že zkrátka tím, že vy budete silné individuum, tak tím prospějete celé společnosti. Tak. Takže tohle by bylo pro dnešek všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, komentujte, pište recepty, pište cokoliv dalšího, sdílejte, můžete nás podpořit na Patreonu. A příště bude, to už je stý díl příště, že jo, asi. Tak příště bude stý díl, buď udělám 100 roků samoty, nebo 101 dalmatínů, nebo 100 roků v šachtě žil, ještě uvidíme.